Jaký byl dnešní zápas z tvého pohledu? Vůbec se nám nedařilo. Pán hrál dobře, hrál důrazně, hráli o záchranu. Špatně kombinovali, kazali jsme každou přihrávku, malo se nahrávali, málo pohybu. Ale nakonec to dopadlo dobře, protože se dal krásný gól na 2-1. Jak jste to viděl celou situaci? Byl tam nějaký odražený balon, ten Franc to přitukl, neviděl jsem co s míčem, stál před mou bránce, tak jsem to vystřelil. Skončil to tam, to pán. Děkuji za rozhovor. Dneska to byly vydřené 3 body. Ano, dneska to byl těžký zápas. Slušali jsme asi remíza, ale tak dneska jsme měli štěstí. A na naší straně a vlastně oplatili jsme podzimní zápas Bánovi, kde jsme inkasovali v 90. minutě a dneska jsme vlastně v 90. minutě taky vlastně zrovna na těch vítězných 2-1. Jako. Jaká bude spokojenost po sezóně? Do kterého místa si přejete, aby jsme skončili? Já si myslím, že do 3. místa to bylo super, ale budu spokojen i do 7. místa. Jak viděl dnešní zápas a tvrdě vydřené 3 body předseda oddílu? No tak dneska to z naší strany byl z těch derby zápasů ten nejhůř provedený. Myslím si, že výsledek měl být spíše remizový, prostě vyšla nám akce Miry Kobzinka, kdy rozhodl. Byl jsem sledovat i zápas minulé kolo Bánov Šumice v domácím prostředí a můžu říct, že Bánov předvedl minimálně o 100% lepší výkon než v domácím prostředí ze Šumice. Takže vyhráli jsme spíše, si myslím, že šťastně spíše to vidím jako remízový zápas dneska. A je zatím spokojenost výsledky a s postavením našeho mužstva v této fázi soutěže? No tak tady o tom nemůže být žádná diskuze, spokojenost je obrovská. Postavení našeho týmu na špici tabulky prostě odpovídá tomu, že ten kolektiv je výborně poskládaný, je výborný a ty výsledky a to postavení v tabulce to dosvědčuje. Děkuji za rozhovor. Že takový zápas taky někdy přijde, ale 3 body jsou doma, jsme první v tabulce a budeme se těšit na zápas venku. Chceme ho vyhrát a doma potvrdit první místo.